Nazdar lidi. Dneska půjdeme za youtuberem, který se jmenuje Jean Reno a ten je kámoš Aleše Bejra. Teďka na chvilku tady bude. Přejdu. Dobrý. A měl by tady čekat. Hele, tam už je. Jean Reno. Jo. Tak. Tak se povede. Hej to natáčet. A se to. Už je tady a natáčí taky. Ano. Takže dobrý, tak já to stopnu. Zdravím všechny, teď uvidíte parádu, to jsem stalo po to. Pozor. Já tady musím dojet si tady to video. Tak. Jo, takže se tady loučíme a kámoš má pravdu. Tak. A jdem dál. Na jiném channelu. Tak. Já tě zdravím, kámo. Zdravím všechny. Videa. Kolik tam máš? 5000 lidí, 10 000 lidí? No kolik máme? Musím tě říct, kolik lidí mám pozdravit. 10, 56. 50, tak zdravím 50. Jenom jo. 68. Jo, hele, další. A máme tady další. Hoď mi tam, já ti ukážu, jak se to dělá. Počkej, buď. Nebo si můžu dělat sám? Hele, sleduj. A máme tady další. Teď jsem tady mluvil na mém kanálu. Já se zde přebírám kanál. Počkej. Natáčí to dobrý. Takže vás zdravím 56 lidí, jsem zvyklý zdravit celou Českou republiku. Takže zdravím. Můžu si pozdravit svoje? Jo, takže zdravím. Českou republiku, Slovensko, Francii, Anglii tam mám ještě a možná na to hodím rap. Umíš rap nějaký? Počkej, jsi dobrý, pojď tady dál, ne? A taky jdu dál, možná jsem se nevyspal, možná jsem se cítil, ale jako malý král, bez výtou tady jedu, na ostatní jebu, oh yeah, jmenuji se Ruda, nejsem žádná Zuda, občas ti dá a udělá. A jsem prdeli. A teď jsem prdeli teda. Až přijdeš, já ti uvidím taky rap, ale to si myslím, že to nemá smysl, ty vole, viděl jsi to? Hele, já už to nedělej, ale. Mě se to nelíbí, rapper jsem tady já. Ty jo, no tak to stej. A je konec. A dál, vem si to, vymaž to. To nebyla pravda, to byl fake. Protože z toho budeš mít třeba hejt někde, že jo? Jo? Tak tohle, viděl jsi to? A to já jsem rapper, jedinej. No tak to musíme dát na YouTube-ko no, tohle, další. No tohle mi musíš ne, tohle nikam neposílej, to nikam no, nedávej. To není možné. Viděl jsi ho? No. Podvodníka, měl to v kapse reprák točíš. A možná z toho bude mít, že jo? Pruser. No, pruser, protože jako takhle dělat rap, že máš, jo, to budem taky, si to pusím tady taky, že jo? No tak teď jsem z toho úplně rozhozen, hele. No nic, tak chvilku dáváme teda, cajk, ať se tady domluvíme s chlapákem a... Tak zatím... Pozdrav si třeba, nazdar, kdo? Kozel! A máš to. Nazdar, Birel.